televize Nova uvádí Tisíc a jedna noc. V českém znění Jan Šťastný, Kateřina Lojdová, Filip Jančík, René Slováčková, Marcela Nohýnková, Jan Vlasák, Petra Hobzová, Hana Igonda Ševčíková, Martin Sobotka, Růžena Merunková, Zuzana Hikišová, Vojtěch Hájek, Radana Hermanová, Karel Richter, Jindřich Žampa, Anna Marie Šedivková, Aneta Talpová a další. Zvuk Michal Kraus, produkce Martin Kot a Marcela Bártová, dialogy Anna Fialková, režie Marek Tomažič. České znění v DV agentuře SRO v roce 2011 vyrobila CET21 společnost s ručením omezeným. Šeherezáda byla na univerzitě moc oblíbená a úspěšná studentka. Všichni se o ní zajímali. Takže se znáte ze školy? Šeherezáda to nikdy nezmínila. Vypadá to tak, že se neznáte. No to je normální. Ona si na mě nevzpomíná. Já jsem byla prvák, ona třeťák. Já jsem pak přestoupila na univerzitu Yildiz. Takže jsme se ani neměli kdy poznat. Vy jste přestoupila na Yildiz? Proč? Protože jsem chtěla žít v Istanbulu. Z jistých důvodů jsem nemohla zůstat v Ankaře. Tak jo. Dobře, že jste to neprozradila. To nám pomůže. Ano, jednoznačně. To nemuselo být. Já už stejně budu muset. Vždyť jste sotva přišel. Je pozdě. Nechci, aby Benu zůstala sama doma. To je pravda. Není správné, aby tam zůstávala sama. Máte nějakou obálku? Přinesu to zítra do firmy, nemusíte si to brát. Musím ještě pracovat. Dobře, jak chcete. Ty jsi tu usnula? Potichu, neprobuď děti. Nespala jsem. Nilufer chtěla, abych si k ní lehla, tak jsem tu zůstala. Nezeptáš se, kde jsem byl? Proč já nejsem ty? Byl jsem na procházce, na nábřeží. Dobrý nápad. Uklidnil ses tam? Ano. Celkem jo. Takže si můžeme promluvit? O čem chceš mluvit? Ty nevíš. Aspoň by ses mohl omluvit. Omlouvám se ti. Pojďme do ložnice. Přiznám se, že prezentace pro stavitele se mi moc nepovedla. Obdivuji vás, Kenane. Udělali jsme i webovou stránku, ale... Kombinace dřeva a kovu je úžasná. Ale stavitele upřednostňují předražené zboží od Italů, což je škoda. Jste naší nadějí, paní Edo. Vy snad naše produkty prosadíte. No, pokusím se. Přijdu za chvíli. Tak dobře. Snad se mi podaří přesvědčit zákazníky. O tom nepochybuji. Edo?
Pan učitel. Učitel Osčan, trochu jste se změnila, ale krásná jste pořád. Možná ještě krásnější. Omluvte mě. Jo. Děkuju, pane učiteli. Je to tak, obarvila jsem si vlasy. Ano, byly tmavší. Tak co děláte? Nic, pracuju. Vdala jste se? Ah, no to určitě. Kde jste teď? Založila jste si firmu? Ne, to ne. Pracuju ve firmě Biniapi. Holding Biniapi. To je velká firma. Moment, majitelem té firmy je Šeherezádin manžel, ne? Jak se jmenuje? Onur? Onur Aksal. Jasně, Onur Aksal. A jak se má Šeherezáda? Je šťastná? Máte chvíli čas? Ano, mám. Je poledne, najíme se spolu a zároveň si o všem popovídáme. Bude mi potěšením, Edo, pojďme. Setkal se s advokátem, co říkal? Je to hotový, tati. Ten soud nepotrvá dlouho. Pan Hussein to prý zařídí. Jen aby. Vždyť mu za to platím Majland. Víš o tom, že Ahu se do Kajsery nevrátila? Nevrátila se. Ta Fúrie, její máma se vrátila, ale Ahu zůstala v Istanbulu. Odkud to víš? Volal mi Ibrahim z Kajsery. Její máma je tam navštívila. Řekla mu, že se rozvádím s Ahu? Neřekla nic. Asi pořád doufá, že si to rozmyslíme. Může čekat. Ať si obě dělají, co chtějí. Styděl bych se. No. Na jejich místě bych se moc styděl. No právě. Co jsou ty dvě vůbec zač? Ty neříkej radši nic. Všechno si to stejně zavinil ty. Je to skvělý, Ahu. Děkuju. Jen aby vám chutnalo. Ty se s námi nenajíš? Sedni si. Já vám chci něco říct. Co je? Dělám vám jenom starosti, Tamere. Nech toho, Ahu. Jaké starosti? No vážně, vždyť kolik dní už bydlím u vás. Každá návštěva musí skončit. Jaká návštěva? Ty tu zůstaneš a budeš tu jako doma. Že, Ojo? No ovšem, vždyť ty nejsi náš host. Nedovolíš mi vůbec nic dělat. Tak mě už nezlob. Takhle to nejde. Najdu si alespoň práci. Pronajmu si vlastní byt. To nechci slyšet. To ne. Řekl jsem, abys odešla? Měla bych vydělávat peníze. Takhle nemůžu žít. S tím si nelám hlavu. Najdeš si práci i dům. Neboj. Tak, už musím jít. Mějte se. Tati. Co pak? Zase si něco vyvedl? To ne, poučil jsem se. No, tak co ještě? Proč se tak díváš? Tati, pochopil jsem vše. Choval jsem se k Fizun moc špatně. Výborně. Takže jsi konečně zmoudřel. Ale není to trochu pozdě? Jak pozdě? Chci se vrátit k Fizun, tati. Je to matka mých dětí. Já Fizun miluju. Konečně, synku. Konečně jsi mi řekl rozumnou věc. Říká se, že i rozbité hodiny ukážou za den dvakrát správný čas. Tvůj případ. Ne, že zas uděláš chybu. Neboj, tati. Tentokrát už ne. Jedu hned pro Fizun. Budeme zase rodina jako předtím. Pro boha neblázni. Pěkně po pořádku, Alike malé. Říkáš, že jsi zmoudřil, ale meleš hlouposti. A co jsem udělal? Synku, oficiálně jsi přece pořád ještě ženatý s Ahu. Nejdřív se snad očistíš. Ať to všechno dořeší soud. Fizun ti neuteče. Je to naše dcera, naše nevěsta. Pak teprv půjdeš za ní a všechno vyřešíš. Vidím, že ty ses pořád nic nenaučil. Ali? Prosím? Dva čaje. Dobře.
prosím vás o jednu věc. Buďte maximálně opatrní. Tenhle dům má historickou hodnotu, takže průběžně kontrolujte všechny práce, ano? Nebuďte smutná, se. Peridy. Děkuju. Děti jsou ve škole, že ano? Budete oběma moc chybět. Tak jako oni mě. Mami, proč si tu nechceš pronajmout byt? Nebo bydlet u nás? Paříž bude pro mě příjemnou změnou, synku. Ale přijedete za námi brzo, že? Samozřejmě. V Paříži mi bude smutno. A uvidíme, jak dlouho se s mojí Betuli vydržíme nepohádat. Vždyť v Paříži se přece nehádáte. Hádáte se jen v Istanbulu. Kdo ví, proč jsem tady podrážděná? No, asi, že Istanbul je chaotičtější než Paříž. Všude dobře, doma nejlíp. To je pravda. Uvnitř už nic nezbylo, paní Peride, to je vše. Dobře. Kamile, odnesl jsi všechno? Jo, odnesl. Ještě je tady kufr, ten vem taky. Hned to bude. Tak pojďme. Ale do odletu ještě zbývá čas. Stejně pojeďme. Jo. Paní Peride. U mě jsi byla asi nešťastná, že mám pravdu, Firdevs. Co to říkáte, madam? Pravdu. V mé společnosti si nebyla moc spokojena. To není pravda. Mami, to si Firdevs nezaslouží. Tak proč se mnou nechceš jet do té Paříže? Paní Peride, neovládám jazyk, neznám to tam. A místo, abych vás podporovala, byla bych vám přítěží. V pořádku, vybrala jsi z Onura. Ale i tak jsem s tebou byla spokojená. Děkuji ti za všecko, drahoušku. Není za co. Jsem šťastná, že jste se mnou byla spokojená. Jdeme. Přijedeš k nám taxíkem, jo? Ano, nebojte se. Poprvé budu takhle dlouho mimo svůj domov. Bude vám to chybět, ale až se vrátíte, bude to hezčí. To doufám. No dobře, už je čas odjet. Tak pojďme. Vždyť víte, o tom hloupém incidentu jsem musel odejít z univerzity. Byl jsem v zahraničí. Slyšela jsem a moc mě to mrzelo. I mě. No a co vaše manželka? Určitě z toho byla zničená. Rozešli jsme se. Aha, to mě mrzí. Nemusí, je to za mnou. Teď jsem svobodný člověk. Super. A co budete dělat? Vloni jsem si založil firmu. Malou, ale vzmáhám se. Dokonce když jste řekla, že pracujete ve firmě Šeherezádinýho muže, ale nic. Myslel jste si, že byste mohl pracovat pro Binyapi? Ano, myslel. Moje firma má fakt dobré jméno. Teď budete na blízku, pane učiteli. Udělám pro vás, co bude v mých silách. Opravdu? Samozřejmě. Edo, neoslovujte mě, pane učiteli. Cítím se pak jako stařec. Tak tedy, pane Osčane? Přesně tak, Osčane. Vždyť jsem nebyl váš učitel. Tehdy jsem byl asistent. Jedeš do kanceláře? V podvečer mám jednu poradu. A s kým? S firmou Tres. Fajn. A v jejich kanceláři? Ne, Onure. V kavárně v Čengelkoji. V kavárně? Porada v kavárně, není to nějaké divné? Paní Gulderen bydlí totiž nedaleko té kavárny. Popovídáme se o práci a najíme se. Paní Gulderen? Majitelka firmy Tres, Onure. Neboj se. Já se nebojím. Takže ženská debata. Čaj, káva, koláče.
Budeme mluvit o práci. Podle tebe se ženy scházejí jen kvůli koláčům? Stejně moc nejes. Přibrala si. Sám si tlusťoch. Znáte i majitelovu rodinu? Se Šeherezádou se vidíte často. To ano. Někdy dokonce spolupracujeme. Jak se má? Dobře? Dobře. Sice vypadá šťastná. Ale? Podle mě není. Snaží se to nedat najevo. Proč není šťastná? Nevím. Vždyť to není manželství z lásky. Jak to? Provdala se za Onura Axela. Nemiluje ho snad? No, na začátku ho milovala. Ale víte, jací jsou velcí šéfové. Když se ukázalo, že má nemanželské dítě, všechno se pokazilo. Cože? Vždyť o tom psali i v novinách. Copak jste to nečetl? Já se o tisk moc nezajímám. Nevšiml jsem si toho. No, jak se to stalo? No, to jste o hodně přišel. To je škoda. Takže Onur Axel měl kdysi snoubenku. Opustili, když byla těhotná. Svědomí pro něj neznamená nic. Snoubenka nešla na potrat a později porodila děvče. Pak ta ubohá žena zemřela. A Šeherezáda o tom nevěděla? Samozřejmě, že nevěděla. A Onur Axel to neprozradil. Tajil to. A? Když to vyšlo najevo, Šeherezáda se s ním chtěla rozejít. Odešla z domu. To teda bylo to, čo? Proč se nerozešli? Onur Axel to nechtěl. Prosil ji. Na kolenou. Teda, tak jsem to slyšela já. Po úředním oddání si vystrojili zahradní svatbu. Na jedné straně Šehrezádin syn, na druhé Onurova dcera. Jak vidíte, šťastná rodinka. Všem proti srsti. To jsou divné věci. To jsou. Už je hodně hodin. Určitě nestihneme trajekt. Ale jdi, stihneme ho, vždyť už jsme skoro tam. Před chvílí tam byla značka 200 kiláků a ty seš v klidu. Vždyť si to šineme v pohodě, co se děje? Řekla jsem 100krát, ať vyrazíme dřív, ne? Ale to ne, ještě si zaplaveme, ještě bazén, ještě moře, ještě sprcha. Ach bože, Sezen, tak co se stalo? Říkám, že zmeškáme trajekt, prostě to nestihneme, Buraku. Tak nestihnem, pojedeme po pobřeží. Jasně, uvaří se nám mozek. O, Buraku, off. Ale přeháníš to už, Sezen. Co se stane? Pojedeme dalším. Další už nepojede. Nestihnem ani ten poslední. Bože můj, Sezen, tak nestihnem, svět se nezboří. Uvědomuješ si, kolik je stupňů? Nepřeháněj to, jo? Já to přeháním? No budeď. Od rána se rozčiluješ, praskne mi hlava. Co jsi říkal? Že mi praskne hlava. Od rána si nezavřela pusu, pořád si jen stěžuješ. Opravdu? Takže mladého pána to otravuje, leze mu to na nervy. Vidíš, pořád v tom pokračuješ. Zastav, vystoupím. Nevystoupíš. Nevymýšlej si. Stůj, říkám, chci hned vystoupit. Tak teda vystup. Měj se dobře. Já odjedu. Klidně, jeď si kam chceš. Tak jo, jak chceš, madam. Kterým směrem jedete? Do Kačavej. Tak daleko nepotřebuju. Vystoupíte na silnici, můžete jet autobusem. Děkuju vám, to mi pomůže. Co to děláš? Co to má znamenat? Nestarej se. Tak dobře, promiň mi to. Kdo je ten mladík? Nech mě na pokoji. Sezen, lásko, prosím, přestaň. Jdi ode mě pryč. Sezen. Tak moment, co se děje? Ne, to je v pořádku, je to moje manželka. Trochu jsme se pohádali. Je to tak? Jdi pryč, Buraku. Sezen, lásko. Jaká láska?
Před chvílí jsi mluvil úplně jinak. Jste novomanželé, že? Ano, vzali jsme se nedávno. Synku, to jste měli radši zůstat jen za snoubení. Víte, co říkáte? Než jsem mi přesvědčil, skoro jsem umřel. Lásko moje, opravdu mě to moc mrzí, promiň. Slibuju ti, že už neotevřu hubu. Tak pojď. No tak, prosím, pojď, stihneme trajekt, pojď. Přeju vám hezkou hádku, když přijedu domů pozdě, čeká mě ještě horší. A? Co děláte? Lásko, nastup si. Pust mě, pust. Já se s tebe zblázním. No, to jsem jako chlap nakonec dopadl. Skončil jsem. Tak mám zase vystoupit? Ne, prosím tě, seď. Miluju tě. V pořádku. Ujde to. No, ale tohle, to se mi moc nezamlouvá. Ještě na tom zapracuju. Proč? To už stačilo. Neunavuj se, Benu. Přehnala jsem to, viď? A co? S Burakem a Melek. Trápím se, když je Melek smutná, Kereme. Asi to souvisí s těhotenstvím. Rychle se rozruším, rychle rozčílím. Promiň mi. Jo, no já vím. Dobře. Vždyť nám doktor říkal, že budeš během těhotenství mnohem citlivější, ne? Nemůžu to vydržet, když se zlobíme. Ani já. Pojď sem. Miláčku. Buď tam hodný, jo? Ale vždyť ještě nevíme, jestli to bude kluk. Zjistíme to. Ale ne, chci, aby to bylo překvapení. Fajn, tak dobře. Když to bude holka, budeš smutný? Proč bych měl být smutný? Holky jsou fajn. Lásko. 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 Kde jsi? Něco nakupuješ? Procházím se. Jak to pokračuje? Je něco nového v Biniaty? Momentálně nic, ale bude. Určitě. Ty hele, Kerem Inčeolu je opravdu super chlap. Kašli na Šeherazádu a starej se radši o Kerema. To myslíš vážně? Je to sympatický chlap. Ale ženatej. No a co? To není překážka. Ale je ženatej a jeho žena je těhotná. Tím líp. Bude to lehčí. Vyřeší to pohár whisky. Nech toho, Edo, to byl jen vtip. Seš mimo, vzpamatuj se. Tučet, to ještě neznáš svoji kamarádku. Kerema Inčeolu si mi připomněla ty. Ty jsi už všechno naplánovala. To chceš zničit i jeho rodinu? Pokud nějakou má, zničím ji, Tučet. O to se neboj. Já se nebojím, ale dávej si pozor. Nezahrávej si s ohněm. Končím, uviděla jsem něco ve výloze. Dobře, měj se fajn. Zase. Pořád se hýbe. Tohle mi bude po porodu chybět. Pardon, Nurhayat řekla, že jste volný. Pojďte dál. Pojďte, Edo. Dobrý den. Dobrý. Miminko je v pořádku? Ano, nechce sedět, pořád kope. Máte se dobře? Ale jsem čím dál těžší. Práci v kanceláři už tak nezvládám. Ale pořád na práci myslím. Nechala jsem po sobě spoušť. To je v pořádku. Nemusíš se obávat. Eda pracuje non-stop. Já vím. Ale dávejte si na Biniapy pozor, Edo. Podáte prst a nemáte ruku. Kerem vám nedá pokoj ani doma, že jo? Zvoní v noci se slovy, jsem tu a tohle potřebuju. Mně to nevadí, já pracuju ráda i v noci. Ale já se zlobila, že vás otravuje tak pozdě. Kdyby to nebylo nutné, neotravoval bych. No jistě. Tvoje práce je vždycky nutná, lásko. Nebojte se, paní Benu. Mně to vážně nevadilo. On je moc netrpělivý. Když nad něčím přemýšlí, tak nemůže ani usnout.
Tak to jsem pochopila. Musí vždy udělat, co si zamí. Moc mě to trápí, Šehrezádo. Já vím, Benu. Ale Melek i Burak jsou dospělí lidé. Ty musíš myslet na sebe a na miminko. Já vím, ale nejde to. Melek se s tím nesmířila? Vůbec, kdepak. Každým dnem je to horší. Jednoho dne zapomene, je ještě mladá. Já vím, ale Burak to nemusel udělat. To je v pořádku, že ji najednou jen tak opustil? Jednoho dne se probudí a měj se, už miluju jinou. To se nedělá. Burak už je prostě tak. Šehrezádo, prosím, neříkej to samý, co Kerem. Melek je zničená, je na dně, ale Kerem má jasno. Já jsem to říkal, Burak není normální. Víš, Burak je přelétavý a vymalováno. Snad je to u Buraka jen přechodná záležitost. Možná ji brzy nechá a vrátí se k Melek, to nemůžeš vědět. To si myslíš? Počkej, stůj. Jsem strašně unavená, ráda bych šla dovnitř. Nemůžeš. Nevěsta přece nemůže překročit práh. Dobře, tak ho přeskočím. Opravdu? Nevěřím ti, pojď sem. Buraku, co děláš? Když řeknu, že ho nepřekročíš, tak ho Buraku, nepřekročíš. Buraku, nedělej hlouposti, pust mě, prosím, přestaň. Tak co? Co říkáš? Líbí se ti náš byt? Je moc pěkný. Ale je prázdný. Jsou tu jenom nejnutnější věci. A takhle to zůstane? Ne, ale zařídíš ho ty. Ty zkrášlíš náš byt, Sezen. Buraku? Co pak je? Musíme si teď promluvit. O čem? Jak budeme žít? Jak to bude? Musíme si o tom promluvit. No, podle mě budem žít dobře. Jsem přizpůsobivý. Můžeš být 5 minut vážnej. Jsem vážnej až moc. Nikdy mi nepadaly pečený holuby až do pusy. Takhle to přece nejde. Proč ne? Máme peníze. Proto nemusíme vůbec pracovat. Co se ti nelíbí? Nedokážu žít takhle bezstarostný život. Dokážeš. Dokážeš, dovedeš, naučím tě to. Je to snadný. Nedokážeš být vážný, viď? Pust mě! Jo! Kerem mě nepodporuje. Chrání jenom svou sestru. Setkávají se? Asi ano, já vážně nevím. Chápu, že co se týče minulosti, je na tom hrozně. On tě zanedbává, že jo? Ne, ale myšlenkama je jinde, vidím to. Pořád na to myslí. I paní Seval to ničí. Všechno je strašně zamotaný. Radši svýho tátu neměl najít. Kereme, já jsem... Můžeme si promluvit. Ovšem, pojď dál. Odešel jsi z bytu? No jo. Já pořád mluvím jenom o nás, promiň. Jak se máš ty a co Onur? Máme se fajn. Vidíš, máme dům jako ráj. Je opravdu moc krásný. Ještě kdyby tak Onur nežádlil. Vážně? Pořád? Pořád. Chce vědět, s kým pracuju, kam přesně jdu. Už se tomu jen směju, stejně ho nezmění. To je celý náš Onur, toho asi nepřejde. Já to vím.
kdy jsi k tomu přišel? Tenkrát, když jsem se šel podívat na Sezen. Už vím všechno. Ale... Ale... Mrzí mě, že jsem tě nazval vrahem. Nic není takové, jak se to jeví. To jsi mi přišel říct? Ano. Choval jsem se špatně. I tak už žiju 30 let jako v pekle. Teď už to víš, ale co z toho? Nic už se nezmění. Já... Udělal jsem velkou chybu. Nejdřív jsem utekl. Lékl jsem se. Pak jsem toho sice litoval, ale už bylo pozdě. Neodpověděla mi ani na jeden dopis. Nikdy je neviděla. Přišli mi zpátky. Vždycky jsem je posílal s nadějí, že se ozve, ale ona... Proč jsi mi to neřekl? Abys mi odpustil. Ta, která by mi měla odpustit, je už dávno pod zemí, Kereme. Už je z ní jen hlína. A teď, když dovolíš, musím jít. Vymyslela jste to dobře, bylo to správné. I tak už máme zpoždění. Jedině takhle to ještě můžeme stihnout. A paní Nadide, co kdybychom nešli? To nejde. Vždyť vám pan Onur kvůli tomu osobně telefonoval. Já to vím, ale z tak pěkného místa se neodchází. Co tam budeme dělat? Bez tak tomu vůbec nerozumím. Bude to ostuda. Ali Kemal tam jde i s holkama. Oni nás přece zastoupí, nebojte se. Největší význam to má stejně hlavně pro buket. Podívejte, já bych vám teď mohl připravit nějakou dobrou hostinu. Já i vlastnoručně uvařím. Snad se mi něco podaří. A navrhuju, abychom se na noc nevraceli. Zůstaňme tady. Pokud si to přejete, pane Burhane? Ano, přeju. Užijeme si ještě života, paní Nadide. Novináři si vás chtějí vyfotit u některého z vašich obrazů. Co myslíte, který by byl nejvhodnější? Co tamhle ten v rohu? Skvěle. Já teda pošlu všechny tam. Aha. Tak zatím. A máma jde. Mami, ty jsi ale krásná. Děkuju ti. Ahoj, Fizun. Ahoj, čekáte dlouho, že? Ne, ne. Vypadáš nádherně. I vy jste moc krásné, zlatíčka moje. Pojďme. Jak pak se máte? Dobře? Dobře, mami. Vítejte. Děkuji. Dobrý večer. Děkujeme. Tak prosím. Kereme? Nemůžeš se usmát? Ne, promiň. Věděla jsem to. Pokaždý jsi z toho takhle rozhozený a smutný. Chceš, abych žil ve lži? Ano. A komu to škodí? Nevím,
Kde se tu vzal ten? Kdo? Ten vedle Edy. Vítejte, Edo. Děkuji. Zdravím. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Pamatujete si na mě? Samozřejmě, že ano. Jak se máte? Pan Oščan, profesor z technické fakulty. Chodili jsme k němu na přednášky. Opravdu? Těší mě. Kde pak profesor Šeherezádo? Dělal jsem si tehdy doktorát. Spíše přítel. Tak se dobře bavte. Ano. Boloňské špagety! Ty někam jdeš? Za tátou. Dobře, ale nejdřív se najíme. Nechci jíst, Boraku. Musím si konečně promluvit s tátou. Jsem nervózní. Miláčku, nemusíš být nervózní. Neboj, určitě bude všechno v pořádku. Měj se, lásko. Jdu s tebou, Sezen. Ne, Buraku, jdu tam sama. Počkám na tebe venku. Prosím tě, už jsme o tom mluvili. Chci si s ním promluvit sama. Neboj, přijdu brzo.